Shromáždili jsme doma nějaký bioodpady a plechovky. Tak si pojďme vyzkoušet, jak jednoduše lze vytřídit na sídlišti. Takže nejdřív zkusíme najít polohy jednotlivých separačních kontejnerů. Já jsem si tady už našel nějaký výsledky, takže rozklikneme třídění odpadů. Omáčka, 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 zbyteční keci. Až tady na konci dole je malinkatý odkaz na mapu. Tak já si chci vyhledat kontejnery na Pražáku, někde blízko školy. Tak a zkusíme si vyfiltrovat ty, kde jsou plechovky a nebo bioodpad. No, to asi nejde. Tak zkusíme proklikat. Kovy, hurá, kovy. Ne, vypadá to, že bioodpad neodseparujeme na sídlišti. No tak nám nezbývá nic jiného, než hledat osobně. No, jak si tady krásně schoval. Joď. My jsme se přesvědčili, jak je důležité mít data správně strukturovaná, tak aby v nich bylo možné filtrovat a nějaké prostorově zařadit a vyhledávat.